Hledáte 2KK po celkové rekonstrukci v super lokalitě? Tak přesně takový byt mám pro vás nabídce. Byt, který se nachází v Cihlovém domě, na pomezí Nuslí a Pankráce, splní všechna vaše očekávání. Se svou plochou 48 metrů, obrovským sklepem s 9 metry a lodžií, která má 2 metry, nabízí byt opravdu velkorysý prostor. Okna bytu jsou do ulice na západní stranu. V létě se však nemusíte bát vysokých teplot, protože zde máte k dispozici klimatizaci. V ložnici je vestavná skříň, která má 4,5 metru. Na obývací pokoj navazuje chodba s knihovnou, která vede na lodži. Samozřejmostí je zde vyzděné jádro a koupelna s odděleným WC. Byt prošel celkovou rekonstrukcí všech vnitřních rozvodů, má nová plastová okna, podlahy, dveře a prostornou kuchyň, ve které naleznete všechny potřebné spotřebiče a velké množství úložných prostor. A poloha bytu? Hned u domu je zastávka tramvaje, která vás přiblíží na metro Pankrác nebo Pražského povstání, obojí do 10 minut. V těsné blízkosti domu poté naleznete veškerou občanskou vybavenost. Dále například park Jezerka nebo známou restauraci na Květnici s perfektním posazením mezi stromy. Vše ostatní si řekneme na prohlídce, kde vás rád uvidím a sdělím vám všechny potřebné informace.